prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme. Tak vítám všechny, kteří jste právě zasedli, pustili si naslouchačky a očekáváte, že budete dlouho čekat na vedoucího kolotoče s Vítkem. A já mám pro vás drtivou zprávu, drtivou v tom, že chlapi už jsou připojeni a já jim brzy předám slovo. Takže VK, zdravím tě, vítám tě a Vítku tebe taky a pánové, je to vaše ahoj. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím i všechny naše posluchače Svobodného vysílače, přeju vám krásný páteční večer, samozřejmě i čtenářům Aeronetu, vítám vás tu všechny. Pokud jste třeba ještě v tom procesu, že si třeba děláte kávu anebo čaj, protože jste počítali s tím, že se ozeme třeba nejdříve ve 30 nebo 25-30, tak vás musíme zklamat, možná ale zároveň potěšit, tak si nás třeba zesilte a v pohodě ještě než usednete pohodlně do vašeho křesla, tak jsme tady prostě dříve, doufejme, že třeba příště to zvládneme také tak. Takže máme dnes opravdu hodně co probírat. Doufám, že to všechno stihneme hravě zvládnout. Takže zdravím vás všechny a zdravím hlavně tebe, VK. Ahoj. No, ahoj Vítku, ahoj Petře, oba vás zdravím. Dneska začínáme opravdu na čas, výjimečně. Já doufám, že to bude pravidlem, no ale nic neslibuju samozřejmě. Tak zkusíme dneska teda probrat maximum toho, tady co se odehrálo za uplynulý týden a já vás všechny zdravím a vítám u našeho poslechu, takže pěkný večer přeju. My asi pravděpodobně dáme kolem 8 hodiny pauzu, protože my jsme většinou začínali tady po půl a zvládli jsme to za 90 minut vlastně v celku a teď, když vlastně jedeme včas, takže dáme dvě písničky třeba jako určitý předěl v rámci 8 hodiny, jako jsme to dělali dříve. A tu první hodinu budeme věnovat domácím tématům a druhou hodinu zahraničním tématům, takže pojďme se do toho. Režim přitvrzuje proti českým občanům a svobodě slova. Za dvě věty vyslovného svobodného názoru dostal muž 6 let kriminálu, zatímco vrah, který strčil muže pod soupravu metra, dostal jenom 3,5 roku. Právník doporučuje prvnímu muži požádat okamžitě o politický azyl v důsledku práce českých soudů, pošlapávajících svobodu slova chartu OSN. Vnitro tím prý chce vyslat zastrašující signál před podzimními volbami, aby lidé měli strach z vyjadřování na sociálních sítích. Právník provedl rozbor obou vět a dospěl k šokujícímu závěru, který může být podnětem i pro soud v Hágu. Já bych k tomu přihodil ještě případ Libíce, který znásilnil 16-letou dívku a dostal také jenom 3,5 roku za znásilnění, zatímco člověk, který napsal pár vět na kyberprostoru ohledně Nového Zélandu, tak dostal 6 let natvrdo. Teď ještě ve středu 17. března byla souzená Nela Lisková, měla první soudní stání ohledně jejího případu, kdy pirátka Olga Richterová žaluje za sdílený článek, jehož není autorkou a který sdílelo dalších 22 000 lidí minimálně, tak zrovna jí si vybrali k tomu, aby jí vydírali o 550 000 korun. 550 půl milionu za to, že sdílela článek. Neskutečné, to vlastně jde i o nás, protože každý se potom bude bát cokoliv sdílet, aby se to náhodou neukázalo jako dezinformace, co politik neprohlásil, když ten narrativ, který o tom probíhal, tak vlastně byl shodný s tím, co Piráti hlásají ohledně podpory migrace, sympatizace s Antifou a tak dále, takže je velmi těžké mnohdy odhadnout, jestli opravdu ten politik prohlásil nebo ne. Oni chtějí docílit vlastně toho, abychom měli strach jakkoliv kritizovat politiky. Mají VK čeští občané stále více důvodů nejenom pohrdat, ale dokonce nenávidět zkorumpovanou českou justici? No, ono je to v podstatě důsledek těch procesů, které probíhaly vlastně posledních 30 let, to znamená, jsou to ty dlouhodobé procesy změny, transformace celé společnosti, výchova nových kádrů, nebo ani ne tak kádrů, jako nových generací. Je proces simplifikace, zjednodušování ve školství, snaha o inkluzi, o snižování latěk vzdělanosti. Možná jste zjistili, že v rámci takzvané babišizace, to znamená, to jsem vysvětoval minule, proces babišizace jako forma realpolitik de facto vede k tomu, že Babiš teď tlačí na to, aby de facto maturity se rozdávaly způsobem jakoby pouze zápočtu a zápisem, aby se nedělaly maturitní zkoušky, aby se tedy
snížila ta nároková laťka takovým způsobem, aby Andrej Babiš získal na podzim podporu mladých lidí a voličů. Samozřejmě, že tohleto, pokud se prosadí, tak získá voliče, mladé voliče, kteří zrovna budou maturovat a jakoby prvovoliči, to znamená... To přitáhne od Pirátů možná. Ano, ano, je to samozřejmě ze strany Andreje Babiše, je to samozřejmě účelovka, je naprosto účelově vlastně takhle udělané, ale de facto ten důsledek je stejný, nebo to znamená, ta situace je nastavená takovým způsobem, že občané de facto si zvykají na život v koncentráku. A pokud chcete, milí posluchači, slyšet celý tento pořad, zbytek pořadu, tak prosíme, pojďte s námi na kanál Odyssey, který je necenzurovaný, protože tady na YouTube, tady je to úplně zabité, tady nám smázly 3 videa dodatečně a máme tady těsně před zrušením kanálu, takže pokud chcete se připojit k nám a poslechnout si zbytek tohoto pořadu, včetně necenzurovaných informací a novinek, které se udály během tohoto týdne, tak pojďte, určitě neváhejte, přihlašte se, registrujte se na kanál Odyssey. Jehož odkaz máte tady, když si sjedete tady na kanále YouTube, přímo v tomto pořadu na jeho popis, tak tam máte popis a tady vám přikládám přímo odkaz na platformu Odyssey. Je to úplně stejný princip jako na YouTube a v podstatě jde o kanál. Kanál Radio SV Studio Tapin Radio. Tady máte přímo odkaz, jaksi přímý odkaz. Samozřejmě můžete se dostat na kanál Odyssey i skrz aplikace, ať se jedná o Android nebo iPhone. Není problém, iOS, Apple, všechno funguje, jsou všechno aplikace, takže není problém, prosíme, přihlašte se na kanál Odyssey, registrujte se tam, je to velmi jednoduché, vyplníte pouze e-mail a heslo, přijde vám ověřovací e-mail, kliknete na ověřovací odkaz, podívejte se také do spamu, pokud vám do minuty tento e-mail nepřijde po vyplnění registračních údajů, těch 3 nebo 2, respektive jméno, heslo, respektive e-mailová adresa a heslo, tak se podívejte do spamu, pokud vám ten e-mail nepřijde do doručené pošty, no a klikněte na ověřovací, potvrzovací odkaz, ta e-mailová adresa, na kterou vám to přišlo, je vaše. No a tím budete zaregistrovaní. A potom samozřejmě na tom kanále Tapin Radio, Radio SV Studio Tapin Radio, tady tak klikněte na tlačítko sledovat, respektive follow. Někdo to může mít anglicky, někdo česky, i když je ten Odyssey v češtině nebo slovenštině. A také klikněte na tlačítko oznámení, respektive zapnout oznámení, turn on notifications. Je to tlačítko turn on notifications, které vám zajistí, že vlastně budete upozorněni na veškeré pořady, nové pořady, které na tomto kanále chystáme. Ten princip je opravdu stejný jako na YouTube, takže pojďte s námi na kanál Odyssey, budeme se tam na vás těšit i v komentářích. Hezký večer, případně jinou část dne, pokud nás posloucháte z reprízy, a těšíme se na vás na Odyssey.